Tak, toto je ten můj Skype a ty to máš asi tímto tlačítkem tady vpravo zvětšené na takové maximum, předpokládám teda, jak jsem to ty říkal. A já si to tímto tlačítkem znovu zmenším na tu původní menší obrazovku. A vypadá to takto. Ty to možná máš ještě, tady ještě je možnost kliknout na ten spodek toho černého obdélníku. Když na to klikneš, jsou tam dvě šipečky nahoru a dolů. Na to klikneš, suneš to dolů a ta obrazovka, to okno se tak zvětšuje. Ty tam nevidíš ten můj text asi. Takže si to musíš takto znovu kliknout na to, kliknout, držet a táhnout nahoru a to se ti zmenší ten obrázek se mnou. A vidíš tady dole všechen ten text, co tady píšu. Tak to tak zkus udělat. Mělo by tak fungovat. Jo? Všechno je to o tom tlačítku tady vpravo, jak jsem to takhle maximalizoval na celou obrazovku. Teď tohle vidíš. A tím samým to zase jako minimalizuju, zmenším na tlačítko ukončit celoobrazovkový režim. Kliknu na to, ono se to zmenší do takového malého zobrazení. Vidíš mě, co tady já takhle ťukám v té klávesnici. Jo, vidíš, tady ten můj text. A co jsem ti tu napsal. Tady všechno vidíš, co jsem ti napsal. A tady vidím já, co jsi mi napsal ty. Tak to je konec, stopuju to.